to je docela vtipný, ne, pane Špaček? No, ano. že jdeme ke Špačkovi pro holuby. A když máte ty poštovní holuby, kde třeba byl nejdál váš holub? 1200 kilometrů. Já bych vyzkoušel s nádivkou holuba. Takhle, přátelé, já vás vítám u našeho nového dílu. Tentokrát se nacházím ve Vědomicích, je to kousíček od Roudnice nad Labem. A jsem tady u svého dobrého známého, pana Špačka. A jdeme tady vlastně pro holuby. To je docela vtipný, ne, pan Špaček? No, ano. že jdeme ke Špačkovi pro holuby. Ale my se tady vlastně podíváme na to, jak vlastně tady pan Špaček chová holuby, jaký má různý druhy a potom si nějaký i ty holubata odvezeme. Tak pane Špaček, co tady všechno máte za holuby? Tak, povězte nám. Především to nejsou druhy, ale ne, plemena. Plemena, dokonce. Holubů, plemena. Správně, tak je to správně. Tak máme sportovní plemeno, to jsou poštovní holuby, které lítají krátký, střední a dlouhý tratě. Uh-huh. To je do těch 200 kilometrů, potom do 500, 600 a víc, to znamená i 1000, 1200 kilometrů je dlouhá trať pro poštovní holuby. Já vím, že vlastně máte ty poštovní holuby, že jsem vám kdysi vlastně vždycky odvážel třeba do Ústí, do Karlovaru na trénink. Pořád. To si zítra pamatuju. Zrovna jedou na trénink do Lysy. Super. No. Tohle je teda Říman, jo? Ano, to jsou Římani, kteří se používají na křížení s jinýma holubama a používají se na zpracování na maso v kuchyni. Aha, aha. A tamhle ty bílí to, nahoře, takový ty kudrnatý? Nebo bílí ty... to jsou kudrnáči, to je strukturový takzvaný plemeno. To je, a to tamhle ten jeden, že jo? Potom jsou to pávíci, taky strukturový plemeno. To jsou tamhle ty dva, aha. To je indický, konkrétně indický pávík. Ten se používal dřív na lodích jako masný plemeno. To aha. Jsem dlouho nevěděl, tohle tu informaci. Že měli sebou námořníci při těch dlouhých plavách, aby neměli kurdě, tak měli králíky a tyhle ty holuby. Ty jim neulítli, oni to tak dobře nelítají, že na ty lodi pořád byli. Ty mohli živit a měli maso. A u těch králíků taková kuriozita, že jedli narozený králíčata. To jsem, aby je nemuseli krmit asi, nebo nevím proč, ale jedli se ty narozený, to byla jako lahůdka. Tak to je zajímavé. To jsem se taky dozvěděl. To jsou taky ty, vnímaní, to jsou vlastně vnučky. Vnučky jsou ty pávici a manželka má kudrnáče. Aha, aha. A já mám Římany a ty poštovní holuby. A tady za váma jsou právě ty poštovní, tady jo? Jsou, tady je oddělení závodníků a ty jsou jako vdovci, protože těm se seberou holubice a oni se na ně těší ze závodu a letí rychleji z domu. A tady máme holoubata poštovních holubů, který se učí základní povelům. Na povel chodí ven, na povel potom zase musí zpátky na zapískání. Tady zrovna píšťalku nemám, ale používám píšťalku na to, aby skupinově to všechno prostě se skovali a jdou ven zase takzvaný režim a jdou zase ven jiný holuby, aby se tady nepletli. A když máte ty poštovní holuby, kde třeba byl nejdál váš holub? Máte 1200 kilometrů Carentan, to je v Normandii, ten výběžek tam. A jak dlouho mu to trvalo? Trvalo mu to v sobotu, pátek ho vypustili ráno a v sobotu po obědě byl doma. To je uvěřitelný. No, tak já myslím, že poštovní holuby jsou vždycky takový šedivý, ale myslím, že tam nerozhoduje barva, to je jako u sportovců. Aha. Nezáleží na tom, jak to vypadá, jasný, ale... Ale hlavně i u poštovního holuba, jak to má srovnaný v hlavě. Aha, aha. Protože musí mít lásku k domovu, k hnízdu, potažmo k té holubici, že jo? A pak pospíchá domů. To je to vlastně z toho ročníku, kde byl narozený, to je 2016, tak už je tady jediný. Zůstal jinak, tam ty všechny už se ztratily. A ten už se prolítnul daleko někde? No, už ten byl v loni v Oravitě, v Rumunsku. 800 kilometrů. To je krásný. A jinak lítá i krátký tratě, lítá všechno. To je zajímavý, jak oni najdou tu cestu domů, co? Tak to už je na další povídání. To je na další povídání.
toto základní je, co se ví, že ví, kolik je hodin a v tom čase, jaký úhel svírá sluníčko s jeho holubníkem. Jo, a on se snaží tím letem srovnat ten úhel, na který je zvyklý. To se obecně má za to, protože při špatném počasí lítají ty holuby hůř. Takže svítí sluníčko ideální, když letí. Ano. To je zajímavý. A já jsem dneska právě přijel kvůli tomu, že bych chtěl ochutnat ty holubata, protože jsem to v životě nejet. Není to problém. Jsou tu poštovní holuby, který má vlastně vypracovaný sval. Aha. Takže jako je třeba tadyhle ten červený holub nebo hnědý pro laika. To jsou holuby, které jsou větší, dokážou i lítat, ale jenom na krátký tratě, a jinak je používáme ke křížení holubům do jiných kmenů. Těch poštovních holubů, ale i na to, že jdou do kuchyně, ty holoubata. Ročně jich zpracujeme v kuchyni kolem stovky. A ono je to hlavně zdravý maso asi. Je to holub je vlastně nejzdravější, nejdětnější jídlo z hospodářského zvířete, běžně dostupného, protože vyroste za nejkratší dobu, jo, to je 28 dnů a je obecně známo to, že zvířata hospodářský, čím jsou starší, tak jak filtrují ty cizorodé a toxické látky, tak si je ukládají v těle, v tucích a v mízních uzlinách. A holoubě, aniž by teda dostávalo nějaký růstové hormony nebo podpůrné prostředky, anabolika a tak dále, vyroste za 28 dnů. Je už v té nejlepší jateční váze. Pak už zase ztrácí, protože se učí lítat a to, že, takže zubne, pak zase znova přivede, ale už je ten sval tuhej. No. Tak to já právě potřebuji občas ty bučky proložit něčím zdravým, takže proto jsem tady, abych trošku něco zdravil. To už se dávno vidělo, že to je pro rekonvalescenty, pro děti a holubí polívka i ze starších holubů je velice ceněná. Super, tak to já chci právě vyzkoušet, udělat, jak jste říkal, ten vývar, chtěl bych vyzkoušet s nádivkou holuba, nebo holuby teda. Ne, je to hrozně jednoduchý, rychlý jídlo a říkám, když se ho naučí jíst děti, nemají s tím nějaký problém, je to něco mezi drůbeží domácí a divočinou, je to tmavší maso. Dřív to bylo vlastně jídlo pro vyšší vrstvy, že jo? Když se říkalo, nelítají mu pečený holuby do huby, jo? Tak to tím bylo myšleno tohleto. No, ze kterého je vyšlechtěný brojler, který se poráží dneska na drůbežích jatkách a běžně jsou v krámě, protože má velkou zmasilost masilou kostru. Je to indická bojovnice Šamo. A to se používá na ty kohoutí souboje? Ano. Jo. Taky, ale dneska už jsou ty na, jak by to řekl, ostrý souboje zakázaný. Aha. Buď to se ty kohouti můžou jenom honit a kdo to vydrží díl, tak ten je vítěz. A nebo jim musí, jak mají ostruhy, tohle, kterým se nejvíc zraňují, tak to musí mít zavázaný. Na to mají bandáže, aby se nezranili. Ty jsou teda. Tak jo, já vám moc děkuju za krásný výklad. Holoubata máme připravený někde, jo. A my se vlastně uvidíme v kuchyni, přátelé. Takže neutíkejte od videa, my se uvidíme za chvíli. Zkouška. Zkoušíš? Co zkoušíš? Dělej, zkoušej. Tak co, raz, dva, tři. Tak jsme rázem v kuchyni. Tady vidíte holoubata lehce upravená. Máme 5 kousků od pana Špačka. Je to vtipný, ale je to od pana Špačka. Takže máme 5 holoubat a teď si vlastně ukážeme, co s nima. My se naplníme nádivkou, takže si ukážeme, co všechno do toho přijde a jak to uděláme. Tak se pojďte podívat, co tady všechno na to máme připravený. Takže my tady máme krásná ty holoubata. Když se podíváte, tak to maso se hodně přibližuje divočině, protože vidíte, jak to maso, ty prsa už jak jsou krásně tmavá. Takže je to trošku jinačí než kuřecí maso. A tady ty holoubata, to jsou vlastně těsně před tím vylítnutí z toho hnízda. S tím, že tady máme ještě nějaký ty droby, které vlastně využijeme, protože z toho holouba nebo z těch holoubat by se mělo vlastně zdělat všecko. Takže tady máme jatýrka a máme tady srdíčka, která vlastně využijeme do té naší nádivky. Samozřejmě, že v té nádivce nesmí chybět rohlíky. Máme rohlíky z druhého dne.
a samozřejmě mléko, pak tamhle máme sůl, pepř. No a tady na druhé straně máme máslo, obohatíme to trošku mandlema. Mám doporučení od pana Špačka, že mandle jsou do toho výborná věc. Pak tady máme muškátový květ, taky výborné, tím se to krásně provoní. Samozřejmě vajíčka. No a krásně, aby se nám to hezky probarvilo, tak použijeme petržel. No a potom nám tady ještě zbývá cibule s kmínem a to bude až na to pečení. Takže my vlastně cibulí podložíme ty holoubata a posypeme to a posolíme. Posypeme to tím kmínem. Takže my v první řadě si začneme dělat tu nádivku. Rozpustíme si máslo, protože potřebujeme ho do toho v řidkém stavu. Takže mezi tím, než se nám rozpustí to máslo, tak si nakrájíme ty rohlíky na malé kostičky. Je vhodný právě mi ty rohlíky z druhého dne. Teď si naléme vlastně do těch rohlíků rozkrájených mléko. Je tam zhruba deci a půl. Uvidíte dle potřeby, když tak můžete dát trošku víc. Ono se nám to hodně jakoby smrskne. A necháme to trošku nacucat. Klidně to malinko pomačkejte, ať se vám to hezky nacucá tím mlíkem. A necháme to chvilinku odpočinout. Tady krásně vidíte, jak nám vlastně to nasáklo. Je to krásně, jo, krásně vláčný všechno. Není tam ten rohlík žádný tvrdý, je to krásně měkká struktura už. A my si tam teď nakrájeme ty naše jatýrka a ty srdíčka. Je to hodně najemno. Mám z toho holuba. To chce prostě zdělat všecko, jo. Musíme šetřit. Takže je škoda to vyhodit. Samozřejmě, že by bylo možná dobrý i to vzít přes mlýnek, ale to nakrájíme nožem. Jak právě říkal pan Špaček, tak holoubata jsou velice zdravá, jo. Vlastně využívalo se to, nebo i doteď se to možná využívá při dietách. Je to velice zdravé maso. Tak, my máme tady tak nějak pokrájeno. Ještě to radši takhle přejedu. My jsme tam neměli zbytečně velký kusy. Tak. Dobrý, a můžeme to nasypat do té naší nádivky. Samozřejmě dáme tam ty dvě vajíčka. Jsou to teda slepičíné holubí. Jsou to domácí. Tohle mám vajíčka od Ládi. Tímto ho zdravím. Zemědělce Láďu. Takže domácí vajíčka, to nejlepší, co může být. Potom tam dáme špetku toho muškátového květu. To nám hezky rozvoní. Samozřejmě, že tam dáme ty naše mandličky. Vůbec se toho nebojte. No a ještě tam dáme to naše máslo rozpuštěné. Toho bylo zhruba 80 gramů. Sůl a pepř. Takže to hezky prosolíme, opepříme. No a poslední věc, která nám tam vlastně chybí, tak to je ta petrželka. A budeme to mít všechno. Takže tady si otrháme hezky ty lístečky. A samozřejmě pokud ji nevyužijete celou, tak si ji můžete zasadit na zahradě. Já to mám takhle v tom květináčku, takže škoda to potom nevyužít a poroste vám dál. Tak, takhle to nám bude stačit, takovéhle množství. Malinko to pokrájíme. Nemusíme jako nic moc dělat z toho žádnou tragédii. Jenom to lehce posekáme. Tak, tak nám to stačí úplně. A dáme to do mísy. Budeme to mít krásně zelené. No a teď už to stačí jenom promíchat. A můžeme plnit
do těch našich holoubat. Podívejte se, jaký krásný, jaká krásná nádivka nám z toho vznikne. Samozřejmě, až to promícháme, tak to necháme ještě chvilku odstát, aby to hezky všechno do sebe nasálo, do těch housek nebo do těch rohlíků. Máme to připravený a necháme to chvilinku odstát. Tak samozřejmě, že ty holoubata si ještě zkontrolujeme a trošku je začistíme ještě. Jo. Někde se nám může stát, že tam ještě bude to chmíří nebo nějaký to peříčko, tak je dobrý si to ještě trošku začistit, jo, předtím, než to dáme do té trouby. Protože občas se tam stane, že se tam něco zapomene, takže to radši překontrolujte, ať to nejíte s peřím, aby jsme to neměli, jak když jíte separát. Tam taky jsou peříčka. Tak, samozřejmě, že kdo neviděl díl se separátem, tak to se mrkněte. To vám stojí za to. Je vidět, že pan Špaček si dal záležet, hezky nám to začistil. Tímto zdravím. Tak, máme začištěno. Takže holoubata máme krásně začištěná. Teď si odložíme stranou a jdeme si přidat pekáček nebo místu, v který to budete potom péct. Takže si tady máme tu jednu cibuli. Takže my si hezky oloupeme. A ta vlastně nám poslouží k tomu, že ji dáme pod ty holoubata. Nakrájíme si jenom na takový půl měsíce. Jenom takhle jednoduše. Takže máme cibulku připravenou. Teď si ještě vezmeme nějakých 50 až 80 gramů másla a vytřeme si tím ten pekáček nebo tu mísu, v který to vlastně budete péct. Takže my si tu mísu takhle vytřeme hezky máslem. Nemusíte to úplně důkladně, stačí, když tam takhle rozlámete to máslo. Ono se pak stejně rozpustí. Tak. Jo, takhle zhruba stačí malinko to vymáznout, zbytek tam nechte. Vezmeme tu naši cibulku, pořádně ji tam takhle naklademe. Vůbec se toho nebojíme. Rozlámeme to hezky na ty půlkruhy. Takhle to máme hezky připravený na ty holoubata, který tam pak na to hezky budeme pokládat. Máme tady připravené ta holoubata, tu nádivku, která už nám hezky zhoustla, nebo se jakoby trošku spojila víc. A máme tady připravený vlastně tu naši mísu za pékací, v který to pak budeme dělat. Tak a teď ty holoubata si naplníme. Narveme ho pořádně tou nádivkou. Pořádně. Když bude trošku vylejzat, tak to vůbec nevadí. Je to taková piplačka. Ale věřím tomu, že to bude stát za to. Samozřejmě, že to moje premiéra, nikdy jsem holoubata nejet. Jsem na to sám zvědav. Už teď bych to snědl. Tady vidíte, že ta nádivka nám vyšla přesně, jo. Takže ty tři rohlíky, dvě vejce a co jste všechno viděli, tak je přesně na těch pět holoubat. Krásně nám to vyšlo. Takže nic nepřijde na zmar. To je super. To nám krásně vyšlo teda. Ještě to vyškrábnu trošku. Tak to jsem z toho překvapen, že nám to takhle krásně vyšlo. Tak, jo, máme takhle naplněno. Je to neuvěřitelné, ale opět tu máme okýnko teleshoppingu. Máme tady krásnou misku z Lidlu, kterými vlastně nasolíme a nakmínujeme ty naše holoubata. Já si nemůžu pomoct, mně se to prostě tak líbí, že jsem vám to musel ukázat znova. Ale je to fakt dobrá věc, jo, nezašpiníte se linku, takže já si to do toho dám klidně po dvou kouscích. A pořádně to prosolíme, jo? Vůbec se to nebojíme, podobně jako když dáte kuře. To je vlastně takový zmenšený kuřátko, no. Takže z jedné strany použijeme ten kmín. Někdo ho třeba nemá rád, tak se ho tam nedávejte, jako, ale my ho můžeme, takže... Tak, a z druhé strany uděláme to samé. Vevnitř to vlastně nasolený máme tou nádivkou, protože ta už je slaná.
Takže my se to nasolíme ještě jenom takhle. Klidně to v tom ještě tady vybalte, protože proto máte právě tu misku, že veškerý to, ta sůl a všechny vždycky to koření, si to v tom ještě můžete vyválet. No a můžeme to dát do té mísy naší. Samozřejmě to dáme prsama nahoru, jo? Takže malinko si to podlijeme. My taky nemáme vývar, takže tam dáme lehce vody. Máme tam to máslo a ono to hodně pustí, takže vůbec se toho nebojte. Jo? To je zhruba deci a půl. Jo? Tak, aby prostě budete to pak hlídat. Holouba tam máme hezky v inkubátoru. Přikryli jsme, aby bylo hezky teplíčko. A dáme je do trouby. Pustíme zhruba 180 stupňů, máme to tady přetopený. A dáme to tam zhruba na půl hodinky. Hezky na těch 180, pak to odevřeme, snížíme teplotu na těch 150, možná 140 a budeme to pomalinku dodělávat. Takže vůbec se toho nebojíme. Tak, mělo by to všechno fungovat. Tak zhruba po té půl hodince až 3/4 hodince to odkrejeme, snížíme teplotu na těch 150 stupňů a hezky dopejkáme. Pojďte se na to podívat. Až nás to hezky bublá. No jo. A začneme to dělat hezky na tu kurčičku. Si to hezky polijeme. Nemám tady místo ani jak nabrat ten sosík. Jo, takže snížíme na těch 150 stupňů. A hezky dopíkáme do zlatova. Brambory už se navaří, není co řešit. Tak přátelé, dočkali jsme se. Holoubci jsou jak malovaný, pojďte se na ně podívat. Podívejte se na tu krásu. No uznejte, přátelé, malinko jsme to ještě podlili, ale bomba. Přátelé, jdeme do toho. Vyndáme si. Jebláho, to je nádhera. To je takový zmenšený kuřátko, bych řekl. Krásně to vypadá, viď? A řízneme do něj. Hezky ho přepůlíme. Takhle podélně se to půlí vždycky. Přes kostičky, má to krásně křehoký kostičky, takže to dáte. No jo. Máme to hotový, jo, hotová je i ta nádivka. Ochutnat, už se na to těším úplně. Stehínko jak pro mravence sice. Teda nádivku. Bomba. Nevím, čemu bych to přerovnal. Je to takový mezi zvěřinou, kuřetem. Ale dobrý je to. Fakt super. Něco zázem na kost. Křídilko si tady dáme s prstičkem. Křídilko já můžu. Tak tohle, to je labužo, to je labužo. To se dá i z kosma normálně, to je fakt bomba. Je ty mandle v tom. A je to vlastně zdravý jídlo. Přátelé, můžu jen doporučit, jestli máte někde nějakého chovatele s holubama. Mám nejradši kostičky. Fakt super. Já si snad ani nebudu dát k tomu ty brambory. Přátelé,
Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte odebírat, hoďte si tam zvoneček. Klidně mi tam hoďte komentář, jestli už jste jedli holuby, nebo jaký jinačí lítající zvíře jste jedli. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Já tady mám totiž nějakou prácičku, mám tady ještě 4 kousky, takže se na vás budu těšit. Ahoj. A ty už to vypni.